Kluci, jste jedničky, nejlepší na světě, máme vás tady v srdci. Ahoj! My vám věříme a doufáme v vítězství. Chlapci, zítra vyhrajeme 3-1. A jestli ne, tak vás roztrám. Slovan to válí, ty vole, Slovan to válí. Slovan to válí, ty vole, Slovan to válí. Kurva, chlapi, zítra to musí. Musíme. Když ne zítra, tak... Musím. Pánové, já jsem dneska díky vám na starý kolena byl v 19 letech v kostele. A všichni věříme, že to dáte. Věříme tomu, máme požehnání od pana faráře a s boží pomocí to určitě dopadne. Kluci, vlítněte na ně a zítra si to spolu pořádně oslavíme. Čau. Čau chlapi, hele, zítra to musíte vyhrát, mě to černý pivo fakt nechutná.